Když jsem se na konci června rozhodl běhat podle tréninkového plánu, znáte to, takový ty rovinky, intervaly jsem tam zařadil do tréninku a podobné věci, tak jsem zjistil, že i když mám plný bodník nějakých bod běžeckých, nemám tam žádné silničky. Takže by se ty rovinky a intervaly nedaly běhat v terénu. Dají určitě, to i tak běhám některý. Ale některý je hodný odběhat třeba na oválu nebo na rovném kusu silnice. A tak začala taková menší anabáze hledání silničních bod. Nechtěl jsem nic drahýho, žádný speciální drahý modely, prostě chtěl jsem vybrat něco za normální peníze. Jak to dopadlo, co jsem vybral? Podívejte se na dnešní recenzi. Ahoj, já jsem Michal ze Sportigo.cz a vítám vás u dalšího videa. Když jsem přemýšlel nad těma novýma botama, běžeckýma botama, silničkama, tak jsem vybíral z modelů, jako je Nike Pegasus, teď je nová 40, nebo Hoka Clifton, prostě takový známý modely, oblíbený modely, všemi chválený modely, takový jakoby, řeknu, na silnici univerzální, dá se běhat v nich rychlejc, dá se v nich běhat i nějaký objemy. Zároveň jsem tam měl nějaký boty i od Saucon, ty mají taky 3-4 modely pěkný silniční. Něco jsem koukal i od Asicsu. Ale zrovna v té době jsem nenarazil u těch modelů, co jsem měl tak nějak ve svém hledáčku, na žádný, co by byly v nějaký příznivý finanční akci, něco akčního. A do toho ještě přišlo jakoby diskuse na Twitteru, kde jsme nějaký řešili nějaký běžecký boty a padla tam zmínka o botách Kipru z Decathlonu a začal ve mně trošku jakoby hlodat takový nápad, jako proč to neskusit. Všichni Decathlon haní, většinou to haní teda ty lidi, kteří si ten Decathlon vůbec nevyzkoušeli a je k tomu takový všeobecný jakoby odpor mezi běžcema často to slýchávám. Tak jsem se rozhodl, že to vyzkouším. A koupil jsem si silniční boty Kiprun KS 900 Lite. V těchto botech bude dnešní recenze. Rozhodl jsem se, že k tomu namluvím pár slov, jak tomu řeknu pár slov, jak se v nich běhá a jak to v nich vypadá. Možná když jsem začal s tou cenou, tím výběrem, tak začnu cenou i těchto decathlonáckých bot. Nejsou to žádné boty z jejich jakoby těch levnějších 500-700 korun, ale jsou to boty z těch jejich dražších řady, těch 2399 korun. Už mají jenom nějaký závodky dražší a pak mají i karbonky. Takže jdeme na to, jdeme si tu botu představit. Decathlon, oni říká, že je lehká bota na závod i trénink na silnici s dobrým tlumením a pro závody a běhy v podstatě nuly až po maraton. To je od Decathlonu. A teď, co tomu říkám já? Na první pohled ta bota vypadá velice pěkně, to tlumení je opravdu měkký, opravdu, a je tam poměrně velký špalek pod patou. Boty nevypadají vůbec špatně, nabízejí se ve třech barvách, jak pánský, tak dámský, já jsem si vybral tyhle ty svítivě žluto-zelenkavý. Co mě na první pohled zaujalo, je ten svršek materiál, je takový jakoby ogumovaný, takový jakoby hodně umělý. No a teď jak se v nich běhá. Takže abyste botu mohli v nich běhat, tak si musíte vazout a zavázat. Začneme od kaniček. Kaničky mají klasicky plochý, dobře se zavazují, nerozvazují se. Jazyk je přišitej jenom takhle jakoby vevnitř. Je takový ploší materiál, ale má tady takovou plošinku, která zabraňuje pak jakoby kouznutí. Takže musíte si trošičku s tím pohrát,
aby se ten jazyk tam pěkně na ten nárt srovnal. Pak když se to dotáhne, tak je to v pohodě. Nikde netlačí. No, prostě když se to pěkně srovná, tak je to úplně v pohodě. Utáhne se to a díky tomu, díky té plošince, která je trošičku jiný materiál než to okolí, pod tím je schovaný i trošičku jakoby pěny, aby to bylo pohodlný, tak to ani neklouže na ponožce, to znamená na tom nártu to pěkně sedí a nemusíte mít strach, že to bude nějakým způsobem vadit a tlačit. Dobrýmu pocitu z ty boty pomáhá i tvrdší pata, kterou noho pěkně drží, a tadyhle takovej ten zoban takový chránící pachlovku, takže prostě ta noha tam jakoby pěkně drží. Boty jsou relativně jakoby široký mi přišly, takže takovou jakoby, nevím, jak by to bylo úplně vyložený nějakou širokou nohu, to nevím, jak by to sneslo, já mám nohu takovou střední a je to úplně v pohodě. No, takže špička v pohodě, pata zpevněná. Co se týče toho tlumení, tak je to nějich nějaká pěna, mají drop 8, to znamená 8 mm, pod patou je víc, pod špičkou o těch 8 mm míň. Vidíte, že to je poměrně dobrý vysoký tlumení a je měkký. Je opravdu, jo, ta noha v tom pěkně jakoby drží. Měl jsem z toho trošičku strach, z toho tlumení, že tam bude, že toho tlumení jako bude až moc měkký. Že to pak bude ubírat na rychlosti, ale no, zase nejsem tak nějak rychlej, že jo, jakoby, ale je to v pohodě. Ta pata při tom dopadu se pěkně odpruží a jde dál, což i Decathlon jakoby slibuje, že je tam nějaká reaktivita. Takže to by bylo, když už jsme u toho vršku, tak ten svršek je teda skutečně takový jakoby pogumovaný materiál, má to takový navomak opravdu jakoby až umělej, není to čistá tkanina, ale vůbec jakoby ničemu to nevadí. Teď, když byly ty horký dny letní, tak noha se v tom nepaří, jo? Je to jakoby v pohodě, stejný srovnatelný jako jiný boty. Špičku to má ještě jakoby trošičku víc pogumovanou, ale jako když někde zakopnete, tak to samozřejmě není to jakoby pevná ochrana, jakoby nebo tak pevný jako u těch trailových bot, jak jsme zvyklí. Výhodou toho pogumování je, že se to skvěle čistí. Od krajhadrů poběhu krásně se to vyčistí. Boty jsou opravdu lehoučký. Mají nějakých 250 gramů pánský verzi, co jsem se dočet, tak dámská verze v nějaký ty 38 velikosti má 205 gramů. Jak už jsem říkal, pánský a dámský jsou vždycky tři barevné varianty. Co se týče podrážky, tak podrážka je taková klasická silniční. Vyzkoušel jsem ty boty na různých površích, neběhal jsem z nich pouze po silnici a pouze na nějakým atletickým oválu, ale běhal jsem i v parku takový ty zpevněný mlatový cesty s lehkým jakoby posypkem kamínku a to, že to prostě není vyloženě silnička, úplně v pohodě. A zkoušel jsem to běžet po silnici i za deště, neklouzalo to, v pohodě. Takže ta guma na ty podrážce jakoby dobře drží i za mokra. Co jsem je prověřil? Tak prověřil jsem je na dovolené v Chorvatsku, kde jsem měl plnit nějaký trénink, nějaký osmistovky dlouhý. Vybral jsem se k tomu podle mapy cyklostezku. Nicméně ta cyklostezka po několika desítkách metrů za zatáčkou se změnila
Místo silničky tam najednou naskočila šotolinová cesta, kde byly místy pořádný kameny. No nicméně běžel jsem dál, ty boty to vydržely. Tady to řeknu bez nějakých výrazných újmy, na podrážce to nebylo vůbec znát a dalo se to zvládnout na ty šotolině i prostě v těch botech. Takže i tohleto, samozřejmě není to bota na nějaký šotolině, nějaký terén, čím víc by se asi v tom terénu běhalo, čím víc by se běhalo po těch kamenitých stezkách, tak tím víc by to ta bota odnesla, ale sem tam se proběhnout nebo nějaký přeběhnutí z jednoho místa ve městě k druhému a přes park, to je v pohodě, toho se jakoby nemusíte bát. Takže když si to jednoduše shrneme, nebudu to nějak jakoby dlouze natahovat. Kaníčky, jazyk úplně v pohodě, jenom je potřeba si to ten jazyk tam při uvázání srovnat, pak už to drží v pohodě. Pata je zpevněná, dobře polstrovaná, tady ta špice na patě. Špička prostorná, bez problémů. Bota je velmi pohodlná a lehká. Tlumení je dostačující. Já jsem v ní běžel zatím nejvíc asi 22 km, tuším, na co se týče délky trasy. A myslím si, že úplně v pohodě, odběh jsem v ní i jenom 10-kilometrový závod a taky v pohodě běžel jsem v ní velice dobře. Drží na různých terénech. Myslím si, že tady ta bota za tu cenu úplně v pohodě 2399, když to srovnám ty ostatní boty, co nabízejí normální běžné značky, tak tam bychom se u těch normálních jakoby typu lepších běžeckých modelů dostali jedině při nějaký větší 25% slevě například na tuhle cenu. No, takže za tuhle cenu velice, velice dobrá bota, takovej ten klasický, dá se říct, dobrý poměr cena výkon. Takže silnička Kyprum KS900 Lite Decathlonu, myslím si, že můžu v pohodě doporučit na takovýto rychlejší běhání po městě, na rychlejší tréninky, na oválu, když si to chcete to běhání zpestřit, udělat takový nic příjemnější. Takže díky za sledování, bylo to jenom takový rychlý představení. Budu se těšit někdy příště, mějte se fajn, pokud se vám mý kanál líbí, budu rád, když dáte sledování, když dáte like tomu na videu, budu se těšit někdy příště. Ahoj.